Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Ve stanovenou hodinu zaujal Ježíš místo u stolu a apoštolové s ním. Řekl jim: Toužebně jsem si přál jíst s vámi tohoto velikonočního beránka, dříve než budu trpět. Neboť vám říkám, už ho nebudu jíst, dokud se nenaplní v Božím království. A vzal kalich, vzdal díky a řekl: Vezměte ho a rozdělte mezi sebe. Neboť vám říkám, od této chvíle už nikdy nebudu pít z plodu révy, dokud nepřijde Boží království. Potom vzal chléb, vzdal díky, lámal ho a dával jim se slovy: To je mé tělo, které se za vás vydává. To konejte na mou památku. Stejně tak vzal i kalich, když bylo po večeři, a řekl: Tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Slyšeli jsme slovo Boží. Svatého evangelia podle Lukáše. Matky přinášely k Ježíši také děti, aby jim požehnal. Jakmile to uviděli učedníci, zakazovali jim to, ale Ježíš je přivolal k sobě a řekl: Nechte děti přicházet ke mně a nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Amen, pravím vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, vůbec do něho nevejde. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Thank you.
Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. 11 učedníků odešlo do Galileje nahoru, kam jim Ježíš určil. Uviděli ho a klaněli se mu. Někteří však měli pochybnosti. Ježíš k ním přistoupil a promluvil. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy, získejte za učedníky všechny národy. Křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Čas se Ježíš ujal slova a řekl, velebím tě, Otče, Pane nebe a země, že když si tyto věci skryl před moudrými a chytrými, odhalil si je maličkým. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo. Všechno je mi dáno od mého Otce a nikdo nezná Syna, jenom Otec. Ani Otce nezná nikdo, jenom Syn, a ten, komu to chce Syn zjevit. Pojďte ke mně všichni, kdo se lokotíte a jste obtíženi, a já vás občerstvím. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorný srdcem, a naleznete pro své duše odpočinek. Vždyť mého netlačí a mé břemeno netíží. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste.
Boha chválíme.